Hledal jsem tu vaši reportáž a pokud budete ochotnej nám dát informace, tak bychom zahájili s tím řidičem a provozovatelem správní řízení. Čekal bych, že když oni projevili tak obrovský zájem, že už tady stát nebude. Je to přesně 422 dní. A nejen on, ale i jeho kumpánové tady stojí dál. Směnárny pořád vexlujou a centrum Prahy je jedna velká turistická past.